Představte si, že stojíte uprostřed zvlněné krajiny Vysočiny, kousek od Pelhřimova. Všude kolem jsou pole a louky, ale jeden bod přitahuje váš zrak více než cokoliv jiného. Je to mohutný zalesněný hřbet, který se zvedá vysoko nad okolí. To je Křemešník, hora, která není jen kusem kamene a hlíny, ale místem opředeným příběhy, zázraky a historií. Náš příběh začíná hluboko v lesích na úbočí kopce. Když stoupáte vzhůru prastarým bukovým a jedlovým porostem, který zde roste tak dlouho, že si pamatuje časy našich pradědů, narazíte na první záhadu. Ze země zde vyvěrá zlatá studánka. Není to však obyčejný pramen. Místní o ní mluví s úctou i bázní. Voda v ní je chladivá, křišťálově čistá a říká se, že díky obsahu stříbra a lehké radioaktivitě léčí tělo i duši. Její největší tajemství je ale v tom, jak se chová. Voda se v ní totiž neobjevuje stále. Často se zjeví o Vánocích a zurčí do léta, pak jakoby se propadla do země. Staří lidé si šeptají, že pokud pramen teče i na podzim, věští to zlé časy, válku nebo bídu. Když se od studánky vydáte dál, projdete kolem balvanů a skalek, až se před vámi les rozestoupí. Na samotném vrcholu v nadmořské výšce 765 metrů vás nečeká pustina, ale duchovní srdce celého kraje. Vévodí mu barokní kostel Nejsvětější Trojice. Váže se k němu legenda z doby 30leté války. Vypráví o zraněném vojákovi, který prchal před nepřítelem a v zoufalství se schoval do jámy v lese právě zde, na Křemešníku. V bolestech a strachu slíbil Bohu, že pokud přežije, postaví se na tomto místě kapli. Voják přežil, svůj slib splnil a z malé kapličky postupem staletí vyrostl nádherný poutní areál lemovaný ambity, kam dodnes míří kroky tisíců lidí hledajících klid. Atmosféru doplňuje křížová cesta, která končí u jeskyně vytesané do skály Božího hrobu, kde na vás dýchne chlad a pokora. Křemešník však není jen o modlitbách. Kousek od kostela stojí stavba, která vypadá, jako by sem zabloudila z pohádky o rytířích. Je to větrný zámek, kamenná vila s věžičkou, kterou si zde ve 30. letech minulého století postavil sochař a medailér Josef Šejnost. Chtěl jsem zde mít svůj ateliér, místo, kde budou rušit jen vítr a havrani, odtud také původní název U 7 havranů. Je to místo, kde se umění setkává s drsnou přírodou Vysočiny. A pokud chcete vidět svět z ptačí perspektivy, stačí vystoupat na ocelovou věž rozhledny Pípalka. Když mít štěstí a počasí se vám bude přát, Křemešník vám nabídne svou největší odměnu, výhled, který sahá přes celou Českomoravskou vrchovinu, a někdy budete, jen vzácně, se na obzoru jako duchovní zjeví i zasněžené vrcholky Alp. Dnes je Křemešník živým místem. V zimě tu sviští lyže na sjezdovce, v létě se lesem ožívá smích dětí z lanového centra a v hotelu cinkají příbory turistů. Ale i přes všechen ten moderní ruch, když se na chvíli zastavíte a zaposloucháte se do šumění stromů, ucítíte to, co cítil onen voják před staletími. Pocit, že na Křemešníku jste o kousek blíž nebi.